Tuhle moc pěknou krabičku už jsme si tady určitě představovali, ukazovali. Je to vizitka firmy V-Knife, jsou tady i logo vidět na povrchu. Zajímavý otvírání. Tady se schovává model, který už mě dlouho zajímal. Jmenuje se Griptite. Tady jsou dokonce nějaké náhradní šroubky, Torxík. Pěkná výbavička, pěkná krabička. Při ceně toho nože to je neuvěřitelný. On je teda hodně ve slevě a to byl taky ten důvod, proč přitáhnul moji pozornost. Název Griptite dostal podle mě, podle té inleje, že by měl být jakoby, měl být přilnavá, ne, neklouzavá. Ono, když to slovo Griptite necháte pohromadě, tak vám překladač nabídne estonštinu. Musíte to oddělit, grip a tight, a potom to ukáže, že to je přilnavost. Krásný široký klips. Trošku tuší otvírání opravdu na současnou dobu, ale u těch lockbacků to tak prostě většinou bývá, že jdou stuha. Navíc to zřejmě leželo dlouho na skladě, takže tam byl zaschlej volej, ten jsem trošku vytřel. Dá se to otevřít. Je to teda už zmíněný lockback s lockbackovou kostrou, vlastně jednodílnou. Ty framelockový mají vlastně dva ty pláty. No, tady je ten široký klips a neklouzavá, zřejmě gumová inlay v rukojeti. Jinak hliníkový zřejmě. Chromolibdenka, ocel, slušná velikost, velmi příjemný uchop. Krásný balení a jak už jsem říkal, velmi zajímavá cena. Zvlášť při tom balení a při té výbavičce, která tady je. Atraktivní design celkem, je to ta kombinace, co dělá, myslím, ještě v kombinaci, nebo takhle, dělal se asi ve více barvách, ale dostupná ještě, myslím, černá se zelenou. Já jsem vzal tuhle tu šedou s černou, protože se mi to líbí víc. Já tu zelenou moc nemusím, vojně jsem se vyhnul, tak proč ji vyhledávat?